To nejlepší, co můžete pro podporu kanálu udělat, je navštívit patreon.com/tartaruscast, kde měsíčně můžete přispívat formou finančního ohodnocení tvorby. Díky lidem, co užívají této služby, se k vám dostalo toto video a ostatní tvorba. Pokud nemůžete finančně pomoci, zaručeně podpoříte kanál odběrem, favoritováním, lajkováním videa a hlavně komentováním a sdílením. Čím větší provoz, tím větší život kanálu. Nyní si užijte produkci. Která zbraň je nejlepší? A mám dvě odpovědi, ale jedna z nich, co používám nejvíce, je to, že dneska už se nevyrábí špatná zbraň. Neexistuje špatná zbraň. To je souhlas, no. Nejde no, to. Už všechny zbraně mají. Co dneska to už je dekády trhu, kapitalismus funguje. A proto prostě tu zbraň, takže jediný, ale když to blbě, je to stejný, jako když si kupuješ armádu pro Warhammer 40k. Prostě cool faktor. Líbí se ti? Super! Paráda! Jo, dokud si nevezmeš tau. Hele, já si myslím, že třeba Warhammer 40k, když také malinko odskočím, je dobře, je i vhodný inkluzivní prvek a každý cripple má mít tau. Jo, pak neděláš si špatný zraně. Laughs in high point. Ty vole. Shit, nigga, that's all you have to say. Obvinění Melvina Berryho nejsou jedinými obviněními z rasové obtěžení, který se Tesla potýkala. Další černovský zaměstnanec v čestném svědectví uvedl. A jasně, čestné prohlášení to dělá všechno automaticky pravdivý. Vysoudit to z vás smrdí. Že o pomocí uražlivého pojmenování začínajícího na Newbor na pracovišti oslovili přibližně 100krát. Sám jsem to počítal, pane soudce, 100krát mě vynegřili, 100krát povídám. A takhle fungují soudy v Kalifornii. A tam mám tvrdit, že existuje nějaký bílý nadřazenectví. Ale teďka tady čtu článek, kdy Afroameričani doslova vydělávají desítky milionů na tom, že se urazili. Takže kdo je tady jako nadřazený a kdo má plat, kde dík N je taky rasistický. Tesla Berryho obvinění už dříve popřela v prohlášení z roku 2017 uvedla, že jejich společnost absolutně stojí proti jakékoliv formě, blablabla. Komentáře jsou zakázané. Ghost vypadá jako Call of Duty. Ne, Call of Duty Ghost je v ty vole masterpiece proti tomuhle. Vyzkoušej brzy už. Vyzkouzi. A já jsem se klič... Oh. Vidím stojící lidi. Oh. Myslím, nice. Že jsem se stal pánem času. Tak takhle to vypadalo, když Thanos snapnul. Aha! Nice. Co se to u tebe kurva děje? Zabiju Kempra! Vy jste si vzali červenou pilulku, že jo, volové? Jo, vzali jsme si červenou pilulku. Jste blbý, fakt ty vole. Si člověk nemůže ani zahrát chvilku. Lost Silver moment. Ty vole, crashl jsem tak těžce, že to ze mě udělalo Japonce. Počkat, já ho zblbnu. Nelíbí, co ho zmrde. Ne, to je nohy. Blbě se ti měšit! Improvise, adapt, overcome! Už ho ale zábla, vím, že ten Grant... musíme to udělat normálně. Tak. Ne. Ultimátní check. Jo, nekoukej se. Bonk! Bonk! Working as intended. Bonk! Bonk! Jo. Který bude zbytečně flashovat, protože
ten funkce toho tlumiče je i to, že když byste stříleli v noci, tak aby ten protivník vlastně neviděl, odkud jste vystřelili. Co se týče zpětní... Oh! Jo, to je ono. To si děláš do prdele prdel. Ne. Funkce tlumiče je, aby vás protivník v noci neviděl, odkud střílíte. Jo. Teď si to tady přepnu a hodím tam 22.00. Cvaj. Ne, 55.00, není skutečný čas. Tak. A jdeme na jídlo. Hashtag not OP, je to perfektně balancováno, stejně jako War Thunder. Infighting. That recoil. Iron hole. Literally, I'm firing the black hole. Firing the hole. Blood mage. Nebo Blood Priest, nebo jak se jmenuje, Blood Wizard. I novější technologie, kdy ten model můžete udělat ten nejpřesnější, co může být. Ne, vy tam naházíte úplně všechno, aby ty slizký, malý, tlustý 150-kilový děcka velryby, co platí každý DLCčko a Season Pass, si mohli vyhonit na tom, kolik polygonů má ten model a všem říkali, jak hrajou hru s úžasnou grafikou a hra jim pomáhá v auto-aimu. Pah! Tohle je extremely cursed. Štuka u Starts for Uber. Dobře, já mám plno stejně. Měli by tady být aspoň jedné elity ještě. Help! Křáp! Tady jsou šampioni. Deckard Cain! I've come to save you. No. Zas pomohl s měle tvarama. Igor. Igor! Igor! Nabijím! Nemrskej se. To je něco, co Craftman pravděpodobně občas říká ve svým sklepě. Díky, hro. Jo. Dalej. Tady Italové a Britové přibyli do hry a... Tenhle výraz mám vždycky. Když vidím něco oznámený od Activisionu nebo EA. Jonathan. To je doslova Winstonův Gesicht 2.0. Já si původně myslím, jestli to není Australák, protože on má ten jejich typický frňák, ne, ale je to Briťák, jo. Churchill, když mu dojdou doutníky. Říkám, že ta hra mi nejde vypnout, já ji musím odstřelit ve správci úloh. Oh no. Working in it! Jako já chápu, že je to beta, ale jo, i tak. Já mám SIG 320! Já v té execution animaci mám SIG 320, když dám skill zezadu někoho. Jo. Dobrý no, ta zbraně z roku 2000. I'm gonna put you down, see? Koprejte mi! A omylem si vyha... Mustačíno. Omylem si vyhazuje závěr během přebíjení. Maledizione, ho finito le munizioni, ricarico! Prendete un veicolo! Prendete un veicolo! Jak zachytil ten prsten? Já jsem koukal na stream teď. Ty jsi jenom... Ty vole, ty bys mohl hrát karty s thajskýma mafiánama. Joj, jo. Teďka coding, oni nedělají coding, oni dělají modely. Oh, to nebyl T-pose, to byl hug pose. Konec času T-pose, teď je hug pose.
Hackbows! You've seen it, I've seen it. There's a new pose in the town. Hug pose. Hug me. A jsem pod palbou. Co s tím budu jenom dělat? We've known each other for so long. You know the rules. Bum, and so do I. I just wanna tell you how, I'm feeling. Gonna make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. I ride the mosquito because I am Odin. Kam mě vezeš? Kam mě vezeš? Fast travel ve Valheimu unlocked. Ah, kurva. Jsi zněl trošku jako Alex Jones, by the way. These mosquitoes are demons. Turn the freaking. Že nemůžu mít palebnej průměr 10 zásobníků jako pořádnej. Tak pardon, já si nebudu stěžovat na ammo kapacitu téhle hry, jedno mi přijde, že sebou táhám opravdu málo, jako 240 ran jsou doslova 3 zásobníky. 4. Minimální palebný průměr by měly být 6. Minimální, opakuju. But I like this. This is brilliant. But I like tak jo. Itra bursta, asi. Tak, mám svůj... Ty kokote, jak to držíš? Já, mě to ještě načítá hru. On to drží za zásobník a blokuje... blokuje... Jako papšmír, no, ano. Žádný udržování statistik, žádný ukládání nějakých expů a tak. Hello, Andrew the Fireman, hello, noční směna. Tak to užívej. Jestli seš na stanici, tak si k tomu něco pěkného pusť. Fuck you, asshole! To nebylo na něj, já jsem se překlik. Anyway. Otázka musí být odpovězná. Battlefield 2042 bude mít rozhodně svoje místo na svém disku, protože Battlefield portál. Já si tam udělám Battlefield 3 znova v tom portálu. A DICE slíbili, že se v tom půjde dát levelovat, takže where's the problem? Já si dám krtku v dort. Mňam do piči. Proskočím. Nejde to... Tak. Mimochodem, Fixi, užívej si tu staroněmečtinu, kterou mluvěj. No, teď ti říkám uvu? Ne, uvu není staroněmečtina, Fixi. Uvu? Turfutka mají? Já. Power Louderson Mariaci, co vidí ženskou po 7 měsících nasazení. Wow, okay, you got me there. I got a power load line here, baby. Jo, Neile? Tebe jsem v životě plavat neviděl, Fixíku. Buď rád. To ješ jako cíla, viď? That's gonna be the worst pirate I've ever seen. But you heard of me. Družstvo má 16 lidí, tak si to spočít. Vážně tam budeš házet granát? Ako, hoď to po něm, on si ho nezaslouží. Nazdar zmrde, co s tím uděláš? Nic. Vážně toho chudáka zabil dvouhlavňovou brokovnicí. Barem už jsem letadlo sestřelil, halal. Čuráčka. Ty krávo! Kdo? Já mu dal headshot! Ale jako ta animace, jako. Člověk si musí dát pozor, aby to nepřežilo. Neže bouchneš, zmrde. Funny! Zachránit, vole, sanitéta! Dělej, tak. Stačí zbát. Léčení prdelní. To byl Zino. Ne, to byl O'Neill. Já už vás nepoznávám, všichni jste takový divný, usyčený parchanti. Víte, že jsme v takových sračkách, jaký jsme. Doslova. Skutečný komunismu, že jste nebyl zkoušený, blablabla. Jak chce to dalších 100 milionů mrtvejch, blablabla. Nom. Ty
on tady. No. Avanti, avanti! A to je to, co se většinou dělá s 1911, když z nich poprvé vystřelíte. Jo, jo, je to mariňák. O, řeznický stoleček, starověká kůra. Dal bys jsi, jo? Ahoj, Hillary. Flancisek! To dobrý, netrekuju pohyb, takže se loď ve skutečnosti nerozpadá. Ty vole... Yeah, já se dostal... PAPOUTEN! Prdele, vole... Video na internetu. Hele, dáme si zase execution animaci. 6320? Real talk, ty vole, Rick Astley má... Židé jsou nezodpovědní a špinaví a měli bychom je vyhladit. Václav Ryšavý 2021.